Dobrý večer, vážení diváci. Vítejte ve VIP světě, tedy ve světě, který musíte vědět, to musíte znát, ve světě celebrit. Tak. A první celebrita, do který se trochu pustím, protože na mý slova došlo, je Lucie Vondráčková. Lucie Vondráčkou neznám, viděl jsem ji asi dvakrát v životě. Jednou na obědě dokonce s jejím tehdejším manželem Tomášem Plekancem éterická bytost, která nevyvolává ani pozitivní, ani negativní reakce. Akorát má svůj zuřivý fanklub. Zuři, zuřivý fanklub z doby, kdy byla tou dívenkou, která uváděla nějakou show televizní pro děti. Jmenovalo se to tuši Marmeláda nebo takhle nějak. Už to dávno není ta dívenka, i když tak jako vypadá a je to trochu takový diblík. Už jí bylo 40 už by měla mít holka trochu rozum. No dobře, ale tak je to Lucie Vondráčková. Lucie Vondráčková jde tak nějak od rozchodu s Tomášem Plekancem od neúspěchu k neúspěchu, nebo jak to říct, neví, co se svým životem, nebo neví, co sama se sebou, prostě se v tom nějak plácá. Naposledy přivolala pozornost dvěma věcma. Jedna byla, že má vztah s jakýmsi Petrem Vojnarem. Já jsem do té doby, než Bulvár začal psát o e, Petru Vojnarovi o něm nikdy v životě neslyšel, přiznávám se. Oni psali, že je moderátor, ale já jsem ni nikdy neviděl ho nic moderovat, takže nevím. Prej byl na nově v nějakém odpoledním pořadu, ale já jsem odpoledne v, v práci, no tak jsem nemohl koukat na novo. Ale to už bylo asi před deseti lety. A Prej učinkoval v nějaký, chlapecký skupině asi před 20 lety, když byl teda chlapec, jo, chápete. Když někdo účinkuje v chlapecký skupině, tak musí být chlapec. Jako, chlo, ne, že to je holka, ale chápete, že musí být nezletilého věku. A on teda byl před 20 lety. A teď o něm pes neštěk. O něm pes neštěk nic. Ale když se s ním spustila Lucie, tak začal troubit všude do světa, že je šťastně zadaný s Lucí Vondráčkou a že jsou novej hvězdnej pár. Tom by hrozně chtěl že jsou hrozně jako známí a šťastní a že je to takový jako pár typů Vojta Dyk a Tatiana Wilhelmová, Dyková, chápete, jo? že to je ta první liga, no není. On ten Vojnar je spíš ta čtvrtá liga, Lucie s Bídou druhá, jo? ale dobrý. Bylo to podezřelý. Vzal Lucku za ruku a protáhl jí všema premiérama a akcema, který mohl, včetně zpívání v obchodáku a stačilo to na pár týdnů v bulváru. Dospěl z nějakého důvodu ten Vojnar k tomu, že eh, už je teda ten Vojtadik, že je to to Ačko, že je to opravdu jako první liga. Jo? Akorát není a nikdy nebude. A začal dělat manažera, strašný. Eh, s jakýmsi Italem, jmenuje se Grilotti, tady ten malý pán, Přičte, tady, to je ten malý pán, je ten griloty, ten malý pán, ten velký pán je ten Vojnar a ta, je, ta paní v tom červeném je Dominika Gotová, jo, a z tyhle ty tři dali dohromady uh, nějaký song, takový příšerný song, který chtěli poslat taťkovi do nebe, jo, Karlu Gotovi, no, bylo to úplně jako pekelný, jo, Prej to celý platil ten griloty. No, že to jako zaplatil, tuhle tu show. Nikdo o něm nikdy neslyšel a asi předtím, než půjde definitivně do důchodu, chtěl mít jako CD, že umí zpívat. Neumí zpívat, ale CD má. Pan se ho zaplatil. A ten Vojnár to manažoval, říkal, že prej to je začátek té hvězdní spolupráce. Hele Vojnár, takhle, ta Dominika Gotová, tý prej došly prachy, a vrací se zpátky do Prahy, tak bylo by dobrý uh, se na nějaký prachy dát i do minice a naspívat s ní další single. To je, nechci jim radit, jo. <laughs> tak. Jo, a dneska ten Vojnar exkluzivně pro jeden bulvární server, který jako z nějakého důvodu mám celkem jako rád, ten, mám rád jeho šéfredaktora toho, toho Karenam Chytariana v Extra.cz, tak ohlásil exkluzivně, že už s tou není. No, se nedivím, Ludce. Tak a teď zpráva ze zahraničí. Nedělám to často, protože co bychom si povídali, Čechy zahraniční hvězdy moc nebaví, jo? ale Bruce Willis, je to herec mýho mládí, dá se říct, nebo celoživotní, takový vzor chlapa. Vždycky hrál jako fajn chlapy, trochu divoký, který se za sebe nestyděli, že udělali nějakou lumpárnu, ale vždycky to bylo tak, že měl dobrý srdce. Nepamatuju si roli, kdyby jako Bruce Willis neměl dobrý srdce. Určitě mu, jako nakonec, jo, přes ty alkoholické eskapády a, a, a lumpárny, tak se nakonec ukázalo, že má vždycky srdce na pravý místě. To mě na těch jeho filmech nej, nejvíc bavilo. A pak mě takový bavil ten potutelný úsměv, ten úsměv, ten, uh, takový ten koutek nahoru a to pomrkávání. To bylo fajn. Když říkám, že bylo, tak. Bruce Willis je mu 67 roků. Včera oznámil na Twitteru nebo na Instagramu, na jaký sociální síti, že už nebude hrát že už žádnou nabídku na roli nepřijme, protože je nemocný, má problémy s řečí, ta nemoc se jmenuje afázie, já, já, nevím, je to prostě neurologické onemocnění, které může způsobit to, že člověk prostě zadrhává, špatně hovoří, není mu, není mu rozumět, je mi to líto. Já doufám, že to není vážné, že to budou lékaři léčit a že to vyléčí a Bruce Willis třeba jednou to rozhodnutí zvrátí. Bylo by to fajn, já bych byl rád. Tak a teď oblíbená to rubrika. Včera tady na kole štěstí jsem si vytočil dvě celebrity, kde vždycky mluvím druhý den o životě a díle těch celebrit. Ale já už jsem docela čitelný, že jo u mě už víte, který celebrity mám rád a který nemám rád. Jo, to se pozná. Víte, ono v Česku těch celebrit je třeba 50. 70, o kterých stojí za to mluvit, ale víc jich není. No, kdybych dělal tenhle ten pořad třeba v Los Angeles, nebo v New Yorku, nebo v Londýně, tak bych měl na výběr třeba 100 nebo 200 celebrit. A na každou bych mohl něco vyštrachat. Tady jsem jich dal dohromady s pítou 21. Nebo 22, a jednu z nich si vždycky vytočím. Včera jsem si vytočil Jiřího Bartošku a Ondřeje Gregor Brzobohatýho. No, a tak Jiří Bartoška, no, to nevytočím. nevytočím. Osobně ho znám eh, nedobře, viděli jsme se na Karlovarském filmovém festivalu zdvořilostně, samozřejmě si s ním vykám. Upřímně, kdyby mi Jiří Bartoška nabízel tykání, tak bych se zdráhal, protože k němu mám fakt veliký respekt. Jo. A ale on mi ho teda nenabízel. <laughs> to je pravda. Jiří Bartoška má obrovské charisma. To je první věc, kterou vám chci říct. Vy to poznáte z těch televizních obrazovek nebo z filmového plátna, ale když s ním mluvíte, tak on má prostě obrovský charisma. Nezbytná cigaretka někde buď v koutku nebo v ruce, a nebo už kouká, že by šel ven a šel by si jako zakouřit. Ten šedivý vlasy, hustý šedivý vlasy, šedivý vousy a ten mírně prokouřený hlas, spojený s takovým zvláštním držením těla. Prostě když Jiří Bartoška přijde do místnosti, tak se zmlkne. To nikoho nenaučíte. To tak prostě je. Znáte takové ty osobnosti, jejichž charisma prostě tu místnost ovládne. No tak Jiří Bartoška prostě přijde do místnosti a tak nějak se zmlkne a čeká se co von jestli se začne smát s ostatníma, nebo co se bude jako dělat. Já si myslím, že Jiří Bartoška je typický předseda třídy, jo. Když chodil na střední školu nebo, ne, nebo na základní školu, tak byl takový ten vůdce kolektivu. Myslím si, že Jiřího Bartošku nikdy nešikanovali. To si jako myslím. Tak, on v roce 94, to je jeho nej, největší úspěch, jo, se stal prezidentem Karlovarského filmového festivalu. On to taky ze začátku neměl jednoduchý. Karlovarský filmový festival Neměl peníze. Dokonce bojoval v 90. letech o místo na Slunci s nějakým pražským golemem. Pražský golem byl konkurenční projekt. A, eh, tak nějak se Karlovarskému filmovému festivalu nedávalo moc šancí. No, přeci jenom jsou to Karlovy vary a co bychom si říkali, Karlovy vary nejsou Praha. Eh, eh, Praha nakonec prohrála a to nemyslím si kvůli tomu, že by tady bylo málo filmových tvůrců nebo režisérů nebo někomu ně, lidí, který tomu rozumějí. Jo. To ne. Bylo to, to vítězství Karlových varů bylo kvůli dvojici Jiří Bartoška a Eva Zahoralová. Jo, to, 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 je zřetelný. Eva Zahoralová, filmová kritička, historička, a znalkyně filmu. Jo. A to není jenom tak, že máte zhlídnutý všechny filmy. Jo. To není tak. To nestačí. Pro takový lidi jako Bartoška zahoralová to nestačí. Jo. Když chcete vést filmový festival, musíte vědět, jak se film vyrábí. Musíte znát ty vztahy mezi producenty, musíte znát ty vztahy mezi kameramany, musíte znát nejmodernější techniky a musíte to znát celosvětově. To není sranda. Jo. To není legrace, abyste věděli, kdo je nepsaným králem scénáristiky v Itálii nebo ve Španělsku nebo v Německu. To není uh, tak jednoduchý. To, to musíte umět. A to uměla Eva Zaoralova. Jo. To není jenom o tom, že jste dokázali kouknout na film a říct, jestli je blbej nebo, chyt, nebo dobrý. Jo. To tak není. A ona byla geniální. Já, já jsem měl tu čestí. znát. dokonce se znal jejího prvního muže, Zdeňka Zaorala, což byl mimochodem nejlepší kamarád nebo velmi blízký přítel Ivana Magora -Jerouse. Takový Takhle je ten svět uh, malý. A ona byla geniální a strašně milá. V posledních letech Života jsme se potkávali na takovém bizarním místě, což byla čekárna ortopedie v pražské nemocnici na Homolce. Ona už špatně chodila, uh, chodila si tam na injekce ve stejný termín jako já a já k ní měl vždycky strašlivý respekt a ona, on, ona, ona do posledních chvil byla strašně usměvavá a, a, a milá paní. Jo. A, a letos odešla a samozřejmě s ní odešel kus toho karlovarského festivalu. No. Proč jsem o ní mluvil ve spojení s Barťákem? Protože jsem rád, že Barťáka máme. Že Karlovarský festival on utáhne. Uh, on to dá. Ona ho Eva Zaoralová ty vztahy a, a, a producenty a režiséry jako naučila. A má vedle sebe Krištofa Muchu, který to s ním dělá, který to umí. Uh, a, a bude to dobrý, jo. Letos mu bylo 75 a za tohle, hejte, kdyby Jiří Bartoška už neudělal nikdy nic, tak za tohle mu patří věčná sláva za Karlovarský filmový festival. Ale on toho udělal spoustu. Je to strašně známý herec. Vždycky byl potřeba nějaký chlap, který má zaujmout ženský publikum. Ať už hrál detektivy ve filmu, nebo v televizních seriálech, nebo, nebo zločince, nebo, nebo, milovníky, tak tam byl Jiří Bartoška. Jo. S tím svým uhrančivým pohledem, jak jsem říkal, má jako je zvláštní držení těla, tak jako uh, uhrančivý pohled. No a ženský z něj generace šílej. No já se jako nedivím. Já bych čenská, tak bych z něj taky šílal. <laughs> ta. uh, on, on se narodil v Pardubicích. Jo, a minulý týden mu bylo 75 Jiřímu Vartoškovi. Přál jsem mu, ta, přál jsem mu tady všechno nejlepší, no tak to teď zopakuju. Jo. Uh, on se narodil v Pardubicích a tam chodil do základní školy. A divadlo herectví vystudoval na Janáčkově akademii muzických umění v Brně. Tam taky... Začal působit v 70. letech v tom legendárním divadle husa na provázku. Z Brna odešel do ústí nad Labem. Tehdy Činoherní klub v ústí nad Labem, jako byl vynikající. Činoherní klub byl vynikající jako desítky let jo. Minulí, minulých třech letech. Tam byly hrozný problémy v ústí okolo Činoheráku. Doufám, že to tam jako vyřešejí. A, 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 ta, a tam byl. Pak přišel do Prahy. Do divadla na zábradlí. A pak založili divadlo bez zábradlí. Jo. To, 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 to takhle je. Jiří Bartoška hrál k tomu v desítkách televizních projektů, seriálů a tak, a v desítkách filmu. Má za manželku Andreu, Andreu Bartoškovou, a přestože je takový jako fakt charizmatický chlap, jo. tak nevím, je to hrozně pěkný pár, když je vidíte spolu, jak on je k ním mírně, k ní vzhlíží, tak jako je vidět, že s ní má velký respekt a paní Andrea je hrozně milá a nádherná ženská, jo. krásná ženská a, a je, je, strašně milá, no prostě pěkný pár, mají spolu dvě děti. No a teď politika, jo. Jiří Bartoška podepsal antichartu, v roce 77. To je pravda. To je negativum. Nevím, jestli věděl, co podepisoval, nebo nevěděl, co podepisoval, ale podepsal to. Ale pak si myslím, že to na napravil. Jo. Uh, on uh, podepsal potom petici za propuštění Václava Havla z vězení, čímž jako si je moc nenaklonil. Že jo. Dokonce podepsal těch několik vět a byl to jeden z těch herců, který úplně na sklonku 80. letech měli takový jako zákaz. Protože hlas Ameriky, hlasem Ivana Metka, přečetl ve vysílání, že podepsali několik věc, což Bartoška udělal. Řečně, já si osobně myslím, že tu obrovskou popularitu, tu, tu úctu a respekt českého národa si získal za sametový revoluce. Jo? On, on vystupoval jako, jako řečník a jako speaker a moderátor na těch velikých demonstracích a byl to on, kdo oznámil na jedné z těch demonstrací kandidaturu Václava Havla na prezidenta. Jo? Já si myslím, že tehdy uh, ho národ definitivně začal milovat. A dobře udělal. Z těch důvodů, které jsem říkal. Tak a další celebrita, kterou jsem si vytočil a kterou možná trochu jako vytočím. Ondřej Gregor Brzobohatý, ale budu na něj milej. Já mám dneska takovou náladu, že na něj budu docela milej. Jo. Narodil se do slavné rodiny Radoslava Brzobohatého a svojí maminky, paní Gregorovi Haně, Haně Gregorovýho. Ondřej Gregor Brzobohatý má nevlastní sestru rolu. To je to je dcera z předchozího vztahu jeho maminky, jo, Hany Gregorový, tak. Byl dvakrát ženatej, naposledy byl ženatej, je mu teda 39, na, na, na to, že je moje 39, tak už to docela stih s těma a respektive dvakrát se rozvedl, což jako není nic zavržení hodného, to se může stát, ale dneska chlapci ve věku 39 roku většinou tak uvažují o tom, že by se usadili, přestali chodit po Vinohradských vinárnách a kavárnách, či případě bloumat na náplavce a v ulici na Výtoni. Ne, to, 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 to jsem narazil ne na Ondřeje Gregor Brzobohatého, že bloumá v ulici na Výtoně, na pražské náplavce, ale na našeho režiséra. Ale toho si nevšímejte. Onu se rozhodl usadit dávno a už to stihnul dvakrát a dvakrát se mu to nepovedlo. Jeho druhou manželkou byla Tatiana Gregor Brzobohatá, se kterou se minulý týden definitivně rozvedl. To je slavná česká modelka, která taky tak nějak nevěděla, co ze se sebou. Tatiana Gregor Brzo Bohatá byla modelka a pak byla manželka. Mezitím se snažila dělat nějaké svoje věci, jako i na Instagramu prodávat věci a říkat, že má ráda bytový design a takovéhle věci. To, to, říká každá modelka, ale já ji osobně neznám. Viděl jsem ji opravdu jednou v životě na narozeninách na Karla Gota, nebo takhle dvakrát. Já jsem vedle ní seděl na narozeninovém koncertě Karla Gota v Auto ale tam tehdy byla s jiným partnerem, což byl komunální pražský politika, tehdejší starosta Prahy 10 Richter. Já jsem seděl vedle toho Richtera a tam seděla ta Tatiana Gregor Brzo-Bohatá a pak jsem byl pozvaný na narozeniny Karla Gota na čapím hnízdě, kde už teda byla s tímhletím partnerem. To, to nevadí, to je taková souhra okolností, nikdy už jsem ji pak neviděl, jo. Ondřej Gregor Brzo-Bohatý a ona tvořil jako ten snový pár, jo jako ona nádherná žena, on pohledný mladý muž, navenek e, jako všechno zalitý sluncem, úspěšný, on úspěšný skladatel, e, z úspěšných rodin, e, vypadali jako reklama na štěstí. Až nás normální chlapíky začali štvát, jo že naše partnerky nejsou tak krásný, že nejsme tak úspěšní a rozesmátý, jako je on, že jsme takový jako sedřený a s partnerkou se občas jako dohadujeme, zatímco oni to nikdy nedělají. Taková ta reklama naštěstí trochu eh, jako tomu dávali jako na frak, jak furt vyprávěli, že jsou happy a nadovolený a, a, že nemají žádný problém a že je všechno bezvadný a že mají spoustu peněz a že mají nabídek a tak a měnili si jméno, protože on nechtěl být jenom brzo bohatý, protože by to v Londýně blbě znělo, jako že je lepší být Ondřej Gregor, než on, Ondřej brzo bohatý. <laughs> a tak, a ona si to vzala po něm a tak. No dobře, to skončilo, na konci minulého roku, kdy jako prasknul ten jejich rozchod, jo, že, že ona ho jako nějak znenáviděla, protože se stala taková klasická situace známých osobností. Jo. Ono bulvár načapal s nějakou babou což je nějaká tanečnice, jeho nová partnerka, nevím, jak se jmenuje, ale já ji nechci urážet, a proti té paní nic nemám. Akorát oni je klasicky jako načapali, někde je nafotili, jak se vedou za, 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 ruku. A tyhle ty fotky ukázali Tatianě Gregor Brozobatý, která do té doby byla přesvědčená, že je všechno v pohodě. No, některý chlapi mají takovou jako zvláštní schopnost uchlácholit tu svoji ženu, že je všechno v pohodě, i když ji jako zahybají. Ona většinou ta žena něco jako tuší, jo, že to není úplně ono, a říká si: Mám moc práce, mám moc starostí, chudák malá. Kdyby věděla. No a to, tohle pak u těch známých osobností, když ten bulvár ukáže ty fotky, a ta, ta ženská ještě ráno říkala: Tak měj hezký den, miláčko, a teďhle máš svačinu, nechceš svačinu, ne, já si něco koupím, a snídal si, a, a nechceš kafe na cestu, tak tohle ona mu asi udělá to kafe, a pak jí ukázali ty, ten bulvár. No ona se hrozně načuřila a říkala: To to je gauner, já jsem tak zklamaná. Já si teda nedivím, jo, tohle to je reakce jako každý normální ženský. No a pak tam začaly vyplavávat věci, ona říkala, on mi celou dobu zajíbal gauner jeden a já jsem myslela, že to bude všechno v pořádku a, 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 já mu dám a už s ním nikdy nepromluvím a takový. Bulvár čekal, že to bude ještě velký že začnou vyplavávat jako podrobnosti, ale nedočkal se. Kuchařová nakonec byla jako trochu jako milá, že ho moc natřela. Když jsem říkal Kuchařová, tak to je proto, že ona se vrátila k tomu svýmu dívčímu jménu. Takže už to není Tatiana Gregor Brzo bohatá, ale Tatiana Kuchařová, rozumíte? A ten je teda, má novou ženu a píše muzikály. Do toho Londýna se mu to moc nepovedlo. V Londýně není, tam neúčinkuje. Píše muzikály v Česku. Teď píše Slunce, seno, jahody. No, nevím. nevím, jestli je to úplně to, co si představoval. Ale třeba je to nový začátek a bude se mu dařit. Tak, to bylo vytočení Ondřeje Gregor Brzo A teď si vytočím další celebrity na zejtra, abyste věděli, koho vytočím. Chápete? Tak, vytočíme první. Vytočil jsem rychlejc, abych nebyl obviňován, že zase chci vytočit Františka Janečka. František Janeček bude vytočen v případě, že padne bankrot. Hele, hele, hele. A je to. <laughs> a máme na zítra život a dílo Františka Janečka. Ano, já jsem říkal, že dneska František Janeček, známý to král českého showbiznisu, a producent e, spousty hvězd. Za ty nejznámější můžeme považovat skupinu junior Josefa Melena a Pavla Horňáka a Markétu Muchovou. E, je to známý umělec a král českého showbiznisu. A zítra se pověnujeme bankrotu e, Františka Janečka. Teda ne, Františku Janečkovi. To je ale překvapení. Já jsem říkal, že se mu budu věnovat dneska. Dokonce jsem ho měl připravenýho na dnešní čtvrtek. Akorát jsem nevěděl, že si ho vytočím na pátek. No tak dobře, tak pátek. Fando, máš se na co těšit. tak a další. Jestli padne bonus, tak bude double František Janeček. Jestli padne ještě jednou bankrot, tak bude double František Janeček. Nebude. Je to číslo 16, což je Ondřej Grebor brzo bohatý. To nemůže být, ten byl dneska, tak ještě jednou. Ne, není to proto, že chci za každou cenu Františka Janečka znova. Příští týden začne konkurs na zase jeden z těch jeho muzikálů. A já bych se mu pověnoval, ale teď padla štrka. Bolek polívka, no tak to vykompenzujeme. Bo bolku polívkovi nemůžete říct nic špatného, to nejde. Já to nechtěl. František Janeček, já ho nemám rád, podává na mě pořád nějaký žaloby, trestní oznámení a chce, aby Barando skončil. Já si nepřeju, aby František František Janeček skončil, ale zítra na mě podá další žalobu. Potom jsem přesvědčen, ale to se nedá nic dělat. Žaloby Františka Janečka jsou eh, taková oblíbená činnost. Trestní oznámení a tak. On je trochu zlej. Jo. On chce ty, který s ním nesouhlasí, zašlapat do země. Každý, kdo s ním mluvil, ví, že to je aspoň půl hodiny arrogantního rozhovoru. Já myslím, že už mu nikdo nechce brát telefony, protože tak zhruba z hodinového telefonu tři čtvrtě hodiny nadává na soukupa a zjišťuje, jestli by nemohl soukupovi nějak přes další lidi ublížit. Což on dělá poměrně pravidelně, obolává a všechny moje bývalé partnerky a vypráví jim zaručený, zaručený zprávy o mých nových vztazích a jiných partnerech a partnerkách, aby je jako vytočil. Jo. Fanda je takový hodný člověk. Tak Fanda zítra utratí další peníze za právníky. Tak. A teď opravdová celebrita. Honza Dědek. To je můj životní pruser. On pracoval v našem vydavatelství, v časopise Instinct, byl takový elitní reporter, dělal rozhovory a přitom si sám za svoje peníze natáčel show Sedm pádů Honzy Dědka. Honza Dědek je opravdu fajn chlap. Jo. To, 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 to můžu říct, je to prostě fajn chlap. Všechno, co řekne, tak to platí. Na nikoho se nepovyšuje, na nikoho se nevyvyšuje, má svůj zdravý názor, ne každá celebrita ho má ráda, ale je to fajn chlap, je to prostě sympatický chlap. Za ty roky nemůžu říct, že by mě udělal něco špatného, něco špatného o mě řek, nevím, je to prostě fajn chlap. Dělá na televizi prima, což je konkurence, měl bych říkat, že je to loup, ale není. Tak, a dělá to dobře. A já trouba v době, kdy on si za svoje peníze dělal sedm pádů Honzi dětka, tak se mu neudělal nabídku, aby na Barandově vysílal sedm pádu Honzi dětka. Jo, jo, jo. Nakonec tu nabídku dostal od televize Prima a teď má statisícovou sledovanost. Statisícovou sledovanost. Díly se, sedm pádů Honzi dětka mnohdy sleduje 500 tisíc lidí, jo, což je teda hodně. No a Honza dědek má covid. To je zpráva dnešního dne. Říká, že mu teda není dobře. Dával na sociální sítě takovýhle fotky. Říkal, že je mu teda pěkně blbě. Tak Honzo, prosím vás. Držím palce. Ať je to lepší. Dejte se dohromady. To bude dobrý. A teď zpráva o celebritěnom. Vilém Čok, Vilda Čok, jako showman, basketarista, on hrál s Michalem Kocábem, který dnes za pár desítek minut tady bude hostem a budeme se bavit o politice. Takhle se jejich cesty rozešly. Vilda Čok zůstal divokým rockerem. A Michal Kocáp je pořád rockerem, ale k tomu si přidal politiku a film a všechno možný. Je to prostě tvůrčí umělec. A Vildačok, říkalo se ledas, že, že, taky část toho svého talentu utopil v alkoholu. To se říkalo, já nevím, jestli to pravda, jeho osobně, na rozdíl od Michala Kocába, nikdy v životě neviděl. Ale říkalo se ledas, A teď šel do sebe. On prej v lednu vyhlásil tříměsíční detox, který mu končí teď, jo, 31. března. Takže v sobotu prej tohodlá oslavit. Prej si dá panáka na, na úspěšný dokončení detoxu. Helejte, Vildo, já vám nechci do toho mluvit, jo. Ale říká se, že když jako kuřáci cigaret přestanou kouřit na nějakou dobu a pak zase začnou, že to k ničemu není, protože ty cigarety, které by jinak vykouřili po dobu, po kterou nekouřili, doženou hned potom, co znova začnou kouřit. Takže když přestanou kouřit cigarety, půl roku nekouřej, tak pak až zase začnou kouřej víc. Já nevím, jestli je to u alkoholu stejný. Jo. že když teď tři měsíce nechlastal, že teď to dožene je to dost pravděpodobný. Tak Vildo, prosím vás, neblbněte, nedohánějte to. Člověk, kterýho mám rád, ale teď si do něj jako rýpnu. Michal David. My se známe, tykáme si. Jo, on je jako charizmatický a strašně energický člověk. To je, to je prostě chlap, který, on je drobnějšího vzrůstu, ale to dohání tou energii, kterou v sobě má. To jako vidíte v té tvorbě, na tom je vyšší, když vystupuje. A on je takový soukromí, On je prostě taková, jak se to říct, motorová myš. Jo? Člověk, který nikdy není unavený. Já si myslím, že Michal David má jako dvě fáze. Bez dne. Michal David, energická motorová myš a pak spí. Já si myslím, že on třeba nemá fázi usínání, si myslím. Jo? Že on mluví, mluví a pak usne a spí a hned, jak se zbudí, už je to zase Michal David. Jo? Že nemá fázi únavy a probouzení. <laughs> to, to si jako myslím, jako tam znám. Akorát poslední dobou mě dvakrát nějak si říkám, jestli to má úplně zapotřebí. Jedna ta Pís, jedna byla ta píseň pro Penny Market, kdy zve kompot, já chci žít kompot, nebo já chci jíst kompot, nebo co. Já věřím, že mu Penny Market za to hodně zaplatil. Jo, kompot, já, jo, chápete, non-stop, já chci žít non-stop, to byla jeho nejslavnější píseň, nebo je jeho nejslavnější píseň. A on naspíval pro Penny Market kompot, já chci jíst kompot, jako reklamu na ten Penny Market, že si tam máte jít, jít koupit kompot a s Michalem Davidem to sníst. Klidně, hele, běžte do Penny Marketu si koupit kompona, snězte to. Jestli to nechcete sníct, tak to rovnou sežerte. Ale nevím, jestli to Michal David má úplně zapotřebí, zpívat kompot, já chci jíst kompot. No tak dobře, uznávám, kačky se hodí. A teď zas vypráví do bulváru, jak hubné a tloustne. Což taky nevím, jestli úplně nutně potřebuju vědět. Já mám Michala Davida rád tlustýho i hubeného. Teď teda tvrdí, že našel nějaký klíč, na to, jak hubnout, no, že ně, asi nějakou zdravou výživu, nebo mu někdo radí, nevím, to možná jako ještě vyplave, že tím propaguje nějakou firmu na krabičkový jídlo, nebo asi ne, ale hele, já mu to přeju, ať jako zhubne, že se bude cítit líp, ale myslím si, že by to nemusel úplně takhle jako říkat, že přeci jenom Michal David, on složil spoustu písní a naspíval spoustu desek, odehrál tisíce představení a Ponagánu zažil ten svůj obrovský vzestup, jo, obrovský vzestup. A teď kompot. Zase. A píše muzikály. V divadle Broadway fakt píše dobrý muzikály. Je to jako uznávaný autor. Teda je pravda, že, že má jednu jako věc, kterou mu nezapomenu. Jo. Teď si dělám srandu. On začal vystupovat v krokách Františka Janečka. Jo, <laughs> mýho fandy. To, to, se přiznám, že asi jeho poklesek, asi si dělám legraci, jeho to určitě nemrzí. Mně trochu, jo, no tak dobře. A po roce 90 jsme si mysleli, že ten jeho takový zvláštní hlas, on má prostě tak jako zvláštně posazený hlas. On je dobrý zpěvák, jo? ale má tak zvláštně posazený hlas, nezapomenutelný, no, Což je za, zásadní podmínka toho, abyste byl známý zpěvák, že máte nezapomenutelný las, což, což on má. A, a tak, uh, jak je energický, tak na tom uh, pódiu vždycky pinkal do těch kláves. Bylo to takový zvláštní, oni ty klávesy asi většinou nebyly zapnutý, protože jinak by to asi neuhrál. A zpíval takový ty odrhováky. A po 90. roce jsme si mysleli, že hra Michala Davida je u konce. Ne, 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 nebyla, protože v roce 98 uh, při tom nejslavnějším českým hokejovým úspěchu na, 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 v Nagánu, Duněla v té šatně českého hokejistu písně Michala Davida, non-stop, já chci non a, a tak dále. A, a, a tím se vlastně jako odkopala většina českých domácností, které dělali úplně to samé a přestali se za Michala Davida stydět. Což je dobře. Hejte, Michale, nebo Michale, my si tykáme, ne, neblbni s těma kompotama. z toho dokázal už dost, tak to takhle nevodej.